Hospodské kvízy pro dospělé se stávají čím dál více oblíbenější a stále více dospěláků míří se na kvíz nejen pobavit, ale také prověřit své znalosti či umění komunikace v týmu. No ale co děti? Místní knihovna Kostice, která pro děti během celého roku připravuje různé zajímavé akce, se nechala hospodským kvízem inspirovat. Ve spolupráci se sportklubem v Kosticích připravila pro děti limonádový kvíz a tento se těšil již druhému pokračování. My jsme se právě inspirovali tím hospodským kvízem, na který sem pravidelně chodíme, vlastně jednou za 3 týdny, takže tady vznikla ta myšlenka. No. Jak dopadl první ročník? Bavilo to děti nebo jaká byla účast? Účast byla hojná, bylo jich 25, tuším, necelých 25. A oni jako teda projevili zájem, že by to chtěli mít každý týden, ale to se nedá jako skloubit za první s provozem hospody a za druhé s tím ten kvíz vymyslet. Kolik se dneska bude účastnit dětí a jak to bude celé probíhat? Zatím to vypadá, že 32 dětí. Bude to probíhat tak, že děti budou odpovídat vždy v jednom kole na 10 otázek. Za každou otázku mají jeden bod, takže celkem můžou získat 30 bodů. A 3 nejlepší týmy vyhrají potom poukázky tady na limonádu nebo na bowling nebo nějaké bombóny. Jsou to děti, které navštěvují knihovnu, ale i ty, které tam až tak moc nechodí, mají tady vlastně i své kamarády a jsou to děti ve věku od 5 do 18 let. Oni jsou tady nějak rozděleni do skupinek? Oni se mohli rozdělit podle sebe, týmy měly být maximálně 4členné, ale nakonec se nám to tak vyvinulo, že některých je i 6. Důležité při takovém kvízu je pohoda v týmu a zázemí. Zázemí dětem sportklub společně s knihovnou nachystali nádherné. Nesmělo chybět ani občerstvení v podobě limonády a také bezedných misek s popcornem. Jak potom se určí vítězové? Vítězové se určí podle toho, kdo má z těch 3 kol nejvíc bodů. Tak první 3 týmy, které získají nejvíc bodů, získají první až 3. místo. Obec Kostice vlastně podpořila nákupem těch bonbonů a šampusu a vlastně jsme teď nově tiskli i medaile na 3D tiskárně, kterou máme v knihovně. Napětí by se dalo krájet a otázky skutku nebyly až tak jednoduché. Děti si prověřily znalosti v oborech pohádek, zvířat, sportu, zeměpisu, šifer a nebo v hudebních ukázkách. Nejlehčí pro nás byly asi ty pohádky a asi i ty sporty byly pro nás lehčí. Co vás zaujalo na kvízu, že jste se zúčastnili? No, určitě tady jsou velmi zajímavé otázky a tak dále. Je to i dobře zpracovaný. Už jsme tady byli loni a docela nás tady i baví. Jako. Jaké otázky byly pro vás nejtěžší? Asi teď s tím New Yorkem, ta populace. A jak se jmenoval ten z Lichožroutů? Chodíte i do knihovny? Jo, ano, určitě. Co vás tam táhne? Co je tam takové fajn? Co tě tam nejvíc táhne? Nejenže jenom knihy, ale je tam i spousta techniky, jsou tam i kroužky o technice, tam je virtuální realita a tak dále. Je tam dost zábavy i krom těch knih. Měli jste třeba možnost pracovat i s 3D tiskárnou? Ano. Měli. Co tam třeba vyrábíte, nebo co jste tam vyráběli? Já do knihovny nechodím, ale učitel nám ve škole dal, ať vymodelujeme něco a potom to vytiskne. Co jste třeba vymodelovali? Jmenovku na klíčenku, klíč a školu. Nejen starší děti, ale také mladší se účastní tohoto limonádového kvízu. Tak Gretko, kolik máš roku? 9. Do které třídy teď chodíš? Do 3. Co je pro tebe takové nejjednodušší tady v tom limonádovém kvízu? Asi ty pohádky. A nejtěžší? Ten zeměpis. Do jakého kroužku jste děvčata spolu chodili? Do Kostičan. Takže vy vlastně tančíte folklor nebo zpíváte? Ano. Chodíme spolu do Kostičánku a tam jsme se vlastně seznámili. A co je tady na tom kvízu úplně nejlepší? Že si můžeme vyzkoušet, jako kolik toho víme a známe. A popcorn. Vy jste jako knihovna velmi akční, takže jaké další akce pořádáte pro děti? No, jsou to akce nejrůznějšího druhu, od pěveckého sboru, dramatického kroužku až po programování. A právě vlastně v tom programování se děti učí ty nejnovější metody, způsoby, jak vlastně pracovat s roboty a i s tou 3D tiskárnou. Limonádový kvíz je výborným nápadem pro zábavné vyzkoušení dovedností dětí, ale také pro učení se pracovat v týmu. A tak organizátorům přejeme stále dostatek nadšených kvízovníků.